Ahoj čtenáři českého GameStaru. Naši němečtí kolegové, bojoví specialisté Alex a Patrik, vás teď vytáhnou do bitev ve hře Battlefield 1942 Multiplayer. Nejdřív budeme bojovat o most v Arnhemu a pak se pustíme do bitvy o Midway. Patrik už ve městě objevil koncentraci nepřátelských vojáků a teď coby průzkumník postupuje vpřed, aby mohl určit pozice cílů pro dělo. Alex se s dalekohledem přibližuje směrem k nepříteli a teď to přijde. Němci jdou zrovna přes most. A stačí označit tank jako terč. Uvidíme, co ta věc vydrží. Zatímco Alex byl i se svou mobilní artilerií zničen, Patrik teď má poměrně velký problém s tankem Tiger. A navíc ještě tenhle Jeep, to teda fakt nevypadá dobře. Alex je teď přímo na Arnhemském mostě a obsazuje kulometné hnízdo. Určitě se pokusí zničit i tank. A Patrik mu spěchá na pomoc k bunkru přímo u mostu. Jsou tu zase problémy s nepřátelským tankem. Alex drží pozici a čeká, až Patrik dorazí. A už jsou spolu. Alex pálí, co to jde. Má sebou i počítačem řízeného střelce. Neměl by to tedy být žádný problém. Tak, ještě před ním vybuchl Jeep. A musí projet ostatním drátem. A teď stačí pronásledovat. Musí ho dostat. Tady je. Patrik bohužel na mostě ještě není. Tady vidíte tank, velmi dobře řízený boty, také už vidíte, jak střílí. Alex se bude snažit udržet most tak dlouho, dokud Patrik nedorazí, a pak se společně vrhnou na druhou stranu. Vzhledem ke značné přesile tanků na mostě se Alex rozhodl pro pancéřovku. První rána šla trochu vedle, ale druhá namířená tamhle proti tomu Tigeru bude jistě úspěšnější. Tak, třetí střela by měla tank definitivně... Jaj. Alex by měl jít do bunkru, tam je bezpečněji. Tak, odtud uvidí a ještě může fandit. Výborně, tank je zničen. Teď Patrik přijíždí na frontu s novým tankem. Kouká, jaký je tu pěkný nával. Napřed ten malý Jeep a ještě jeden. To vypadá na frontální útok. Měli by do toho jít tentokrát společně. Tak, 2 kousky vyhozené do vzduchu. A teď z bunkru ven a rychle naskočit. Občas se synchronizace hráčů nevyvede a pak to vypadá takhle. Teď se můžeme podívat a konečně vyrazit. Vidíme, jak Alex kulometem čistí cestu od pěchoty. Tamhle je jeden z jeho týmu a jeden nepřítel. Stíhačka, kterou právě vidíte, je také bot a je velice účinná jak proti tankům, tak proti pěchotě. První bitvu jsme vyhráli a most u Arnhemu dobili, takže se nyní přesuneme do Pacifiku a postaráme se o ostrov Midway. Jak vidíte, nacházíme se na obří letadlové lodi. Patrik si vezme třeba tuhle stíhačku. Manipulace s ní snad bude jednodušší než vyloďování, které dělalo Alexovi takové problémy. Teď se pokusíme dostat letadlo na runway. Není to vůbec jednoduché, ale jo, vyšlo to. Jsme ve vzduchu. A už vidíme i náš ostrov. Tady se do výhledu opět dostávají japonské lodě, ale napřed to chce zvládnout to zatracené ovládání. Sestřelen. Alex nastupuje do vyloďovacího člunu. Je teď kapitánem lodi. Doufejme, že bude lepší než jako pilot letadla. Jo, Japonci jsou teď docela úspěšní. A teď podnikneme napínavé vylodění na pláži ostrovu Midway. Všude jsou Japonci, na ostrově, nad ostrovem, vedle ostrova i u vás pod postelí. Co s tím provedeme? Hodíme tam ruční granát. Podívejte, už hoří. A teď doufejme, budeme moci vytáhnout naši vlajku.
to je úkol pro patriota, není to nádhera? Patrik je mezitím opět na letadlové lodi. Tady je velice hezky vidět i druhá loď. Je to torpédoborec. I ten je samozřejmě řiditelný, stejně jako všechny ostatní dopravní prostředky Battlefield 1942. Na téhle hře je skvělé, že můžete být prakticky kýmkoliv. Ty možnosti jsou opravdu neuvěřitelně rozmanité.